vás u dalšího make-up tutoriálu a dnes to bude třpitivé líčení s paletkou od Anastasia Beverly Hills Prism a paletkou od Urban Decay Moondust. Jako pokaždé začínám nanesením korektoru na horní víčko, dnes volím kamufláž od Catrice a vše zapudruju transparentním pudrem od Yves Saint Laurent. Pokračuju paletkou od Anastasia Beverly Hills Prism, ze které volím oranžový stín s názvem Saturn, který nanáším na celé pohyblivé víčko. Jak můžete vidět, tak matné stíny z této paletky jsou extrémně dobře pigmentované. Záhyb oka a vnější koutek s tmavým hnědým stínem Parallel. Beru si čistý blendící štětec a stín ještě lehce ztratím. Stínem Eden ještě trochu zjemním tmavý stín a zajedu s ním i trochu výš směrem k obočí. Do středu pohyblivého víčka nanáším NYX Glitter Primer, abych následně mohla nanést stín z paletky od Urban Decay s názvem Element a oko tak rozzářila a udělala look trochu zajímavější. Nezapomenu ani na vnitřní koutek, který rozjasním stínem Eternal. Kočičí linku vytvořím mým oblíbencem od NYX Epic Inclinerem. Jak můžete vidět, tak linky se kreslí úplně sami. Řasy nalíčím řasenkou od L'Oréal Paradise Ecstatic a nalepím dlouhé dramatické řasy, které mám z eBay. Make-up dnes volím od Yves Saint Laurent All Hours, který u mě teď uvidíte asi hodně, protože ho mám v docela světlé barvě a v létě ho tedy nebudu moci nosit, tak si ho chci užít, dokud můžu. Skvěle kryje a zmatní pleť. Kruhy pod očima zamaskuju opět korektorem od Catrice a vše zapudruju transparentním pudrem od Yves Saint Laurent jako na začátku videa. Na dolní víčko nanesu stín Parallel a ten rozblendím stínem Eden, stejně jako záhyb oka. Ještě nesmím zapomenout nalíčit dolní řasy a vrhám se na obočí, na které používám jako vždy tušku od Benefit Precisely My Brow Pencil, stín od L'Oréal Brow Artist Genius Kit a vše zafixuju řasenkou na obočí od Essence Make Me Brow. A teď už jdu konturovat nebo spíš bronzovat smícháním stínu Hoola a Hoola Light od Benefit. Tvářenku dnes volím od NARS Lustre, což je perleťový odstín trochu do bronzova. Plicní kosti, nos a horní red rozjasním produktem od Too Faced Candlelight Glow. Rtěnku vybírám nude do hnědá od NYX Liquid Suede odstínu Sandstorm. I've broken all my rules that I made for you. I made some boundaries that I cannot respect. To už by bylo celé líčení a doufám, že se vám líbilo. Budu ráda za vaši podporu lajkem anebo odběrem. Mějte se krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj! Yeah, it's hard, the time it took to not need me anymore. Life moves by, but I'm still holding on, no.